Trojka jedna. Kámo, ten už nemá ani nakladníky, ou. Oh. Ty vole, to nějaký tvrdý, ty vole. Do držky od spodku z otočky. Potrestaj ho! Už se bijou! Tam to hodně drsný, ty
Taky myslím. Ne, já si myslím, já to vím, vole, kdyby tam zadnul. Ale bylo to dobrý. Dámy a pánové, vítězí mátého zápasu. Za Legend Praha, Krištof Mareš. Ale velký potlesk pro Davida Ligu. Hej!